je Michal, vítám vás u 99. dílu mojí nekonečné série a v tomhletom díle se bude pokračovat s takovým miniparkem, který jsem se rozhodl, že si tady postavím. Já tenhle ten díl nahrávám, no, tu první část, ten začátek nahrávám už po druhý, pokud asi dvě minuty jsem tady hrál, tam vidíte, že jsem už udělal malinko. Čekat, to nebude vidět, či nám se bojím, že tady ty blbý kytky bránějí. Teďka zbrání tady ta blbost, tak. A vidíte, že jsem už udělal malinko schody. Snažit tu vysokou trávu. Takhle, ale pak jsem si všiml, že se mi nenahrává zvuk, že jsem se rozhodl, že to natočím po druhý, tak jo. A budeme v tom pokračovat, čili já si můžu pustit stopky, dneska máme, co dneska čtvrt... Ne, dneska, co dneska, počkejte, co dneska za den. Tak se obrazně, jak se v tom ztrácím, jo, čtvrtek, 23. července, 11 hodin dopoledne, tady jsem si udělal takovou mini základnu, hrál jsem za kamerou, takže tady jsem si přinesl listy a stompriky už to viděli v minulém díle a tady máme teda ještě nějaký schody, perly jsem si tam přinesl, štěrk, plotky, dřevo a nějaký sleby, tady jsou 4 staky a tady jsou další 4 staky, které už se nevešly sem, takže dohromady je to 8 staků slebů, mělo by to stačit. Jo, já jsem vlastně v tom začátku jsem si říkal, že si skočím, že si vezmu další ty schody, protože tady to mě určitě nevíde. Bylo to tak a půl. A ta půlka už je skoro pryč. Nic jiného jsem tady neudělal, ještě jsem říkal, že tady to jsem ty listy rozšířil o jedno. Tady předtím to bylo jenom tady ta vrstva, teď to je tady to a tady jsem ještě dodělal takový štěrk, budou ty cesty z štěrku. Takhle nesekej se, ty jo, to mi skáču FPS, když mám třeba 55, a chvilku mi to skočí na 15. Nevím proč. Je, blbě jsem to dal. Takhle ne. Takhle až, tady jde zadu. No tak, nemohlo mě to pár těch pár schodů vstát. A je to vyšlo. Tak, teďka tady dáme dřevo, tady místo tyhle ty trávy, tyhle trávy a tyhle trávy dáme dřevo. Počkej, jsem se kýs, ne? Marivitě. Potom by tyčí jako i vodní příklad, takže dřevo nějaký si vzít. No a chtěl bych se omluvit za minulý díl, protože jsem byl takový zmatený. Jistě jste si toho všimli, že jsem prostě nevěděl co komentovat, nevěděl jsem o čem mluvit, ale bylo to v podstatě jako bychom znovu začínal s odspajerováním. Prostě to bylo takový zmatený, dlouhý tichý pauzy tam byly, v podstatě jsme skoro, no, dalo by se říct, jsme nic neudělali, dělali jsme toho celkem dost, no, to je ten díl měl skoro 50 minut. A možná i přes 50, a přesně nevím, ale vím, že to nějak kolem té 50 bylo. Takže jako to jsme to zase moc neudělali. Takže doufám, že to dneska už bude lepší jídlo. Tak tady vyzabijím ty krávy, zatím mě to stačí. Tady vyzabijím když tak ty krávy. Tak to vyspat. Ještě nejde. Tak se pávám západ slunce. To bude fakt docela velká stavba, plánu tu udělat dost velký. Pravděpodobně půlka tohle Ferroforestu půjde do prčic. No výborně, trefil jsem se. To akorát zvyk spát mimo barák. Takže, co teďka budu potřebovat? Já teďka budu třeba vydřevo ještě. Budeme malinko vyměřovat, takže. Máme to, s tím jsem nějak nehybal, dáme s tou cestou a tady tu. A ne dřevo, štěrk jsem potřeboval. Štěrk. Potřeboval štěrk. Dřevo vrátíme a vezmu si těch 59 štěrků. Mělo by to vystačit, teďka nebudu dělat zatím tu cestu. Teďka se to potřebuje jenom vyměřit, takže uhní prase. Teďka uhní prase. Teďka se potřebuje úplně, jak by to vypadalo, že by ta cesta byla tak dlouhá. Já tady potom plánu jedno takový menší zpříjemnění toho prostředí. Pádu si s tím fakt vyhrál, že by to bylo jako dlouhý, jak to je ještě krátký. Takže ještě malinko, uvidíme. Až takhle, že by to bylo. Co se na to pá z vejšky? No, však tam pod tu trávu bych jsem to dal.
to by se nám mohlo zvednout, po jeden, byl by tam takový mostík, pod tím mostíkem by byl vodní příkop, takže. Tady jsem říkal pod tu trávu. Vodně. Kdo ukáž mi to teďka? Tyjo, mě vadí, jak skáčou ty FPSka. Já mám třeba 70 skoro. No, je to malinko spadlo, vidíte? 61, 67 dokonce, 59 a za chvilku to skočí na 15. Jo, taková délka bude stačit. To bude jako je vodní příkop. Jako já jsem nechtěl tady to. Když na škoda jednoho štěrku, ještě k sebe hodit. Prý využiju štěrk. Spousta lidí dělá štěrku cesty, tak já se k ním přidám. To bude to vlastně projektíku. No, třeba jíka je 50, a chvíli to máš to skočit, a kolik to schválně skočila, to bylo sledu, ale mám dlouhou ty FPS, a ty jen to sleduju, kolik mám. No, teďka to třeba bylo 57, a pak to skočilo najednou na 18. Nevím proč. Přitom tady už by to mělo být načtený, tam vlastně jsem tady poprvý. Vlastně, tady bylo takto, teďka přece jenom potřebuju ty schody. Počte mi schody. Budu potřebovat schody, budu potřebovat dřevo, tak pojď. Konec, tam to vlastně bude problém štěrková cesta, jo. Já tam potom můžu dát sleby, teoreticky. Takže dřevo nebudu potřebovat, ale vezmu si tady takhle sleby. Teoreticky by to vlastně takový problém být nemusel. Perly teď nepotřebuji, vezmu si ty schody. Tak, už jsme skončili, takže... Tady se to takto zvedne. Prtá tráva, prba. Tak, a tady by se to takhle zvedlo. Tohle tady bude dělat trošičku neprecho, takže to mám... No, zatím to necháme. Tady teďka bude takhle. Jedna, dva, tři, prohlubeň. Jo. Bude třeba hlínu. Tady takhle si vytyčíme. Od tohohle bloku tu díru zaházím. Dělám to třeba už teďka něco klidně, počkat. Raz, dva, tři, jo. Dva. Tři, a si to zase povedeme do tohohle bloku, určíme si takhle okraje. Jo, a od tohohle. To bude zaházený. Dáme s tou dírou, nemám problém, tady mě pomůže. Tady to tady zaházím, tady ten úsek. Teďka nějakou hlínou, co mám. Víte, tady stejně nemám, tuším. Já to skákání těch FPS, tak mě fakt vadí. Koukám, já jsem tady hlíně neměl dost tak málo, ukáž, mám tady ještě něco. Tím víc toho zaházím teďka, tím mi práce budu mít za kamerou. A, 12, výborně, ještě 12. Ach, nezaházali jsme toho fakt málo. Skákej, ještě mě. OK, tak co šlo, to jsme zaházeli. To odkopeme. A tady bude takový vodní příkop. Tady bude vodní příkop a já budu potřebovat sleby teďka a doufám, že to takhle bude fungovat. Ne. Na ten spodní bok to potřebuju dát. A na čím to kopu? Kdybych to kopal asi hodně dlouho. Tak to, ale pod tím zase nebude voda. Vlastně, pod tím nebude voda. Prdá štěrk. Takhle tady tak klidně ten štěrk bejt může. Ale problém, že pod tím takhle se nedostane voda. To je věc, se kterou jsem malinko nepočítal, se kterou jsem možná počítat mohl. Tady takhle zase budou schody, jak mě počte. Tady s tím vlastně budu se koukám tu díru zaházet. Aspoň trošku. Tady jako někde jednu hlínu počím, ať to aspoň trošičku zarovnaný. Nič. Hlínu. To jsem ještě tam i takhle dáme hlídu. A to nechá, jo, to je jedno. Takhle, tady zase povede cesta někam, třeba tam je takhle, kolem to jezírka může být taková. Nevím co. Ještě se rozmyslím, co bude kolem, a to jezírko tady určitě nějak využiju, tomu věřím, klidně tady nechá být ty stromy.
Stromy tady ničemu nevadí, ta doufám, kaž. Šest zavadí. Oba dva. Kdyby rostly o dva bloky dál, tak bych je tady klidně nechal, tím, že rostou jako blbě. Také budu muset skácet. No nic, to je jedno. Využiju to. Časem. Tady tu cestu, tu bych nechal pojede někam nahoru, tam teoreticky třeba udělat nějaká rozhledna. Nějaká věž. Tu tady vlastně vypadá nahoře. Jo. Tady to je ideální prostranství. Wow, tady by se dobře stavila přehrada, tak to když by nebyla tak vysoká. Ale tady klidně může něco být. Nějaká rozhledna třeba hnedka tady. Hnedka třeba tady takhle, jak je ten shooter. Tady to už by se dalo pryč. To se mi tady nelíbí. Jasně. To je pryč všechno. Bude to zarovnaný. Jo, to bude dobře. To půjde, to bude hezký. Stíšil. Tak jo. Takhle, a tady bude jako prostě vodní příkop, který povede okolo. Takhle nějak. Nějak v těchto místech to tuším vychází, pak to musím spočítat. Takhle. Ale to končí, což tady taky dobře vychází. V tomhle jezírku. A v tomhle jezírku to bude končit. Což je hezký, jak to takhle pěkně vychází. Je dobré, že to takhle hezky vyšlo. Kde mě chybí. A to snad nedorovná. Teďka to jdeme nějak. Kdybych to vytyčil, kudy má to vůbec povede. Takže. Každou hlinu, kterou získám, tak samozřejmě takhle vypípám tady na to. Teď mám co jmít za kamerou a musím sem co hliny co nejmít přijít, takže tady to je... Tohle na lagu, já se to sám musím snížit, protože mě to fakt vadí, jak se to seká. Člověk vůbec nemůže soustředit, zkusíme na 5. A 61, ty vole, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 od listu, takže... Tady takhle vyrovnáme. A tady to je 1, 2, 3, 4, 5, počkej, co jsem ztratil díky těm magům. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, takže takto. Tam by se to vždycky potom měli zvedat schody, ale mě nevíde jeden štěrk, jako v Eagle. No, vidíte to prostě? Teď jste to sami viděli, jak někdo prostě skočilo. Prostě já nevím, co to je, tyjo. Prostě jde úplně v pohodě. A jako já už nevím, na kolik mám hrát, to mám hrát na 2, jako Zekir. Prostě. Už při tom občas zvládá mi 16. Mám hrát na 2, nebo jako já nevím. Na ruští štěrka, zdálo se mi to? Ne, zapadá sluníčko. Co se tím děje? OMG, já jenom nebudu mít pohodu prostě. Teďka nevím, jestli... Aspoň to tady už mám vytyčený, že to nemusím počítat, teďka už fakt nevím, kolik bloků jsem vykopal. Něco se mi určitě vrátilo. Hej! No, totiž dneska byl ráno nový update Javy, takže já nevím, jestli to tím nějak souvisí. Hej, ale já mám teďka 15 FPS, tak to se fakt nedá. 12. Dobré, 25. Ej, co se to děje? Prostě... No, ale si to trošku aspoň srovnalo. No, ale kámo prostě třeba 65, že jo? Tak, já se jdu vyspat. No, další 22 hlíny, to už bych se tady vždycky mohl zaházet a nemusel bych se dělat nic za kamerou. Nevím, jestli to vyjde, mohlo by to teoreticky, ale když ne, tak to bude o kousíček. Ale dneska to zahážu, protože budeme ještě vytečovat tamhle tu stranu příkopu. Tam od té cesty. No tak, já můžu jít tam blbou kytku. Umři. Všechno tady umře. Nic tu nechci. No tak.
ten tě chvalu, že jdeš na 70 FPS, když na Frapsu mám, no tak, zdá mi se, že to vyjde navíc. Mě počkej, že, já mám to, neuklidil jsem si to, sakra, no. Tak to, teďka tady to vlastně bude jedno vykopaný, 2, 3, tak, počkat, jo. Dobré, tak to, dáme tam zase ty sleby na to štěrk. Máme štěrk? Jo, máme štěrk. Kde jsou sleby tady? Tak. No, musí jít až tady na to. A to může i takhle. Já vidím trávu. To je to nejhorší, co může být. No, vlastně to není to nejhorší. To je horší je dvojitá tráva. Tak to. Teď takhle zase předvykopu, aby se nedělal, že tady vede ten příkop. To samý na druhé straně. Tak, no jde to prostě lagy jak multiplayeru, prostě odkopu blok a on zmizí až po chvíli. Výborně, já nějakou hlínu a 15 hlíně. Hlavně aspoň tohle to zahážu. 7. Tak. Jo, teďka jsem to teoreticky mohl spojit, jo, ty dva úseky. Tady musím na jaký souřadnice. Počkejte, takhle. To je na jakým bloku. Pojď, se to pohybuje takhle. Pozetku, takže 875. Něco se asi stane, někdo mi asi zavolá brzo. Zase nějaký sluchátka, 875. To je celkem dlouho. A zase hezká hlína, už to zakopu konečně tu blbou díru. A teď už to jde. No konce mě jedna zbyla. Takže 875 a já to vezmu tímhle tím teďka. Ne. 6. No, to je dobře, v podstatě budu muset odkopat ještě tohleto. No tak. Tak to vyteče čířku, pokáď, pocáď, výborně. Tak jo. To je bylo, teďka uděláme tuhletu a potom vykopeme ten prostředek. Přejdeme. Jo. Ještě jeden. No vlastně dohá, takže to odkopalo dobře. Už jsem se chtěl nedovat, že to kope moc rychle. Takže proto jsem to nepoužil. Tak tohle tešný, už se těším, až to bude. Každým švědě pod tím nebude hod voda, no. Hej. Dobré. Tak jo, teďka máme na týdně kolik? 17,5. Cirka plus minus. Vím, že to není přesný. Od toho jde zase 11, no tak jdeme na to. Tady bude problém s tímhle tím. S tím bude kurně problém. 11, takže... Ještě tohoto se nepočítá, počítá se to až od toho dalšího. Tak jdeme na to. 1, 2, 3, 4, 5. Šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct jsem. Což se mi moc nelíbí. Takže musím odkopat všechno tohleto. Takže na nedostatek líní si teďka fakt stěžovat nemůžu. No tak. Šajze. Jo, dobré, tak ta díra je dobrá. Vlastně není dobrá, tak to se potom ještě celý vledno snížit. Jsou tady ty kopce, blbý. Mohlo to být hezky do kolečka, ani to nemůžu udělat díky tomuhle kopci. Je tady to fakt skopávat nebudu. Víš, a ne, to by nevyšlo, to nebude 11 tamhle to. Sice těsně, ale nevyšlo by to. Můžete mi někdo říct, proč jsem si na to dával efficiency 5.
Jich třeba při tom trojka vyba, ti stačila. Zbytečných kytek prostě. Ten to bylo dobrý před 1.7, až přibyla miliarda zbytečných kytek. Prostě až byly dvě základní kytky a to vlátě stačilo. A nikdo se nestěžoval. Je, železo. Tady to zahážu, tu díru, tady je straší. Tady můžu zaházet. Tady můžu zahodit. Pojď. Pademe na to. Dobré. Toho, tady se to bude zvedat schodiště, ty. A. Vlastně to nemohl vyjít ten štěrk, no aspoň si nějak toho štěrku zbavil. Nikdy jsem moc netěžil ten štěrk, ale vím, kde ho je hodně v branch mine. Takže když by mě náhodou došel, páč mám poslední 3 staky. Tak si můžu kdykoliv zajít do branch mine. Tam ho určitě nikdy najdu víc než dost. A mám silk touch, takže... Oj, budu, takže mě ani nebude padat ten blbej flint. Teďka tady to teprve musíme o jedno zvětšit. A ještě tady něco jí odkopat. Ne, já to nechci kopat. Tu to bude všeho hodně trávy. Někde až od tohohle boku. Teď jenom tu, že to je tak rychlý. Aspoň to rychle jede. No tak. Nelaguj. Nikdo to nemá rád. Co? A nevím, kdo mě jediný, co mám otevřený, je Minecraft. A Fraps teda samozřejmě. Tak. No. Dobra. Dobré, teďka tohoto. A potom ještě oblok. Já to musím vlastně vůbec zahazovat, protože to ještě musí jít oblok dolů. Teoreticky tady to, že to můžu skopat celý. Kolik je na tom? 534. No tak. No jsem přesně věděl, že odkopuji tu pod tím. Já jsem přesně věděl, jsem si říkal, odkope to, neodkope to, odkopal to. Ale to není v reálu, prostě když jste si měli kovadlinu, nějakou železnou lopatu, tyjo, spojili to s nějakou blbou knížkou, a měli byste mnohem rychlejší. To by třeba už ta D11 tady k Trutnovu byla hotová. Za těch 30 let, co se to staví. Skoro 30. Za 4 roky to bude 30 let, co se to začalo stavět. Na tu dobu postavil asi 4 kilometry. Dobrý, no. Teďka na ně Poláci tlačej. Blbečci, nemuseli to nechat tady takhle daleko. A to sem nepatří. No tak. Tohle tady není, tohle tady není, tohle ještě není, tamhle to. Jo, veďka doufám, že to vyjde. Vyjde schody, příkop, příkop, příkop. Ještě tady ten jeden musím odkopat aspoň. A ježi odkopu tohleto. Tak pojď. A když odkopu tady ten řádek, tak se zase půjdu vyspat. Páč už zase zapadá sluníčko, už po třetí. Pojď. Prase není vlastně tam blíz, když ještě tak blbý. No
To já tě nemůžu, já mě už o to jídlo? Pojď jo. Spát. Vidím to tak, že možná vytíme ještě tenhle ten příkop a... To je konec, kolik mám natočeno? 25, skoro. 24 a půl, no. Já si chcete, abych to měl přesně. Jo. Prostě přejdu přes dílu díky lagu a takový a pičovinky. A mě už umírá kompáč, mě umírá lopata, mě už umírá všechno. Jídlo nemám, takže sám umírám, no to je výborné. Asi budu muset ještě tady nějakou krávu zabít, třeba tamhle tu cerotka tady přede mnou na tom kopci, tak pojď krávičko. Promiň. Ale je to nutné k mému přežití. Kolik? Jenom jeden? No zlá kráva. Mám aspoň na chvilku něco. Ještě minimálně tyhle ty dva budu muset teda. Ještě? Ještě. No tak to bude udělal jako i trošku přírodní ten kopec. A rychlost. A nechtěný odkopávání bloku. Víš, to dost takhle přírodní to být nemusí. Tak mám malinko trávy. No víc. No se ztratí. Pojď. Musí nějaký odstupový vzdálenost, aby jsme odkopávali to. No, tady jsme to odkopali. Hodně. Bylo tam nějak 560, teďka je tady 450, že nějakých 110 bloků. Tak jo. Takže teďka tohleto. Počkej, já se nejdřív vytečím to schodiště tady, co tady bude. No schodiště. Ten mostek takový, jako bys to nazvat. Ne. Tu. Tady. No tam taky. Ještě tady. Blně, nejka potřebuji stavit. Ty jsou... Tady, čtyři železa dokonce mám, takže to potom skočím vypálit. Tak, pojď. Slady. Tak. Tak, se můžu pásnout se schody a to štěrk potom. No a ještě musím odkopat tady ten jeden řádek. Ale to bylo trošku plynulejší. Tady a jdeme tamhle dozadu. Pokud se tam udělám zbytečně dlouhé. Oblok. Berte to jako, že jsem ten blok odkopal nechtěně. Že jsem to tak měl nádherně promyšlený. Samozřejmě ne. Věděl jsem to. A skoro jsem se trefil. To se jako musíte uznat. No, nepřišlo se ne, takže zakopat. Teďka tohleto. Dobré. Takže tuhle tu stranu máme, teďka jdeme od schodiště. A musíme to nějak na... Výborně, to je stejný vejce, to je dobré. A napojíme to nějak tady na tu stranu, tak jako jak jsou tyhle ty čtyři bloky. Tak tam nějak to napojíme, takže pojď. Tak. Co se děláš na schvál? Tak. Stop lagging. Slyšíš? Stop lagging. Takže tady bylo tenhle, takže kdyby to bylo dva, aby to bylo jednodušší, jak když to je tři, tak to musíme tady od toho. Je tohle ten krajní, takže potom ještě... Dobrý, to tam nevyjde. Tak pojď. A sledujte tu rychlost. Trr. A je to. Dobré, a tři. No tak. Chválím tě a hnedka to zkazíš.
Tak. To by bylo hodně přes čáru. Jo, a teďka to na tenhle ten řádek jdeme. Ale kou. A moti žít. Plný inventář strávy, no to je výborný. Tak pojď. Když už tady takhle čeká. Co na ní můžu upravit, že to odmlo, že tam nemusí být vidět šutr, ale že to bude celý z té zvýše změněný trávy. Takže máme jednu stranu napojenou, teďka jich napojil ještě tu druhou a ukončil to. 30 minut pokořeno. Takže to tady vypadá jak, to je bobok. To je to? Čo jsem se malinko obával. Nic. Dobré. Tady ty dva. Dobré. A jedeme. To vypadá jak to je zírko. To je vždycky odkopat tenhle ten. Tady to nám pak zvětší. Tak 3, 4 zase. 1, 2, 3, 4. Tyhle ty dvě trávy. Výborně. Jo, takhle. A se to nějak napojí, takže... To je tamhle zádu napojení. Škoda, ty jazyka nejsou přímo naproti sobě, to je malinko škoda. A je to hekka do toho krajního, ok. Takže odsud hnedka pojedeme. Tam to bude z jakýho? Z toho druhého přesně, takže... Tady se ještě musíme tečit tady ten. Kam vede. A no, to jenom spojíme. No, pojď ještě. Ještě jeden. Říkám jeden. A tady vlastně můžu nechat, protože tam potom pojede ten prostředek. Dobré. Teďka tenhle ten blok, spojíme to tam s tou čárou. Ačka. Dobré. No, mi tam někdo něco zmáklo. Tak. Kopat tenhle ten kousíček. A patka vidím, že už umírá, kolik má. Já nabídám si zase velké korus, pro 410 ještě vydrží. Krumpáč? 153, ten potřebuje opravu víc. To tady zahodím různý ty kytky. Loupí. Ošklivý. Jo, dobré. Tak. Nelíbí. Tam tak. Třeba vodu. Naplníme to ještě, stihneme to. Aspoň něco, jo. Říme, že se ta voda nenateče. OK. To je takový malinko trošičku problém. S kterým se ale nějak vypořádáme. No. Šejze lagy. Teďka by vzniknul jako každý zdroj tu. Výborně, máme ho. Vždycky do toho prostředního, aha, tak tady jsem to dal moc daleko, takže pojď sem. Dobré. Nekonečný zdroj, to je dobrý, že už máme, že už musím ke zírku. Zase jsem to dal moc daleko. Ale jaký tady vzniknul? Nikdy jsem to moc nepochopil, jak se ta voda takhle chová. Takhle, ale výborně už jsme se spojili. Tady nějaký spát, já nechci žádný spát. Je to hezky rovnou hladinu. Dobré, je. Pojď sem. Ještě. No ok, tak to zkusíme sem na tenhle blok. No tady klidně ten spát je. Zase. Unikrá bubla. Tady se pracuje. Tady se nečumí, ani nebučí. To si dělá srandu. Dobrá, že musíme... O dva, takže sem. Výborně, pochopil jsem to už asi, jak se to má pokládat. To je dost. O co, pro mě zmizá voda. Zase díky, Vaku, viděli jste to?
A tady bych chtěl, aby tam bylo souvisí po celou dobu. Spát bude, když tak to dobře, uznal jsem, do jezírka, jenom bude spát. Do rohu, nemohu to do toho rohu dát? Tak jo. Dva začíná hrát. Takže já se zase na chvilku odmlčím a slyšíme se brzo. Dobré, tohle je trošičku neočekávané, stejně jako je ta hudba dohrává. Je neočekávané i tohleto, že tady to vlastně ještě nemáme ani vykopaný. A to se nějak trošičku zapomněl tady na tu stromu a to bude rychlovka. Dobré, je to. A nemůžu běžet a uvědomil jsem si, že vlastně tohle po dlouhé době zase díl, když jsem nepoužil ani jednu peru zatím. Výborně, to na chvilku vystačí. Sorry pro své, musel jsem přijít, ale bylo to nutné pro moje přežití. Už se nemohu ani utíkat. A jestli si dovedeš představit, jaké to bez utíkání je. Když furt jenom někde běhá, když tě někdo trefí, místo aby si utekl pryč, tak běháš jenom do kolečka. Potom to těžký život máš. Dobře, pochopil jsem, nemám zpívat. Tak. Taky mě vadí, stále mi to vadí, ale bohužel s tím nic neudělám. Musel bych udělat střih a to se mi to super nechce. Kdybak to synchronizovat se zvukem a videostopu je poměrně těžké. Nebo vám nic selhávat. Nejsem žádný profesionál, jsem amatér, který stříhá amatérská videa. Což mi tak trošku teďka připomněl, že... No, jeden komentář, který mě docela poměrně pobavil. A ten komentář zněl, počkejte, já si vzpomenu. Jakou to bylo? Kdo tam ten člověk psal o ní? Jo, už vím. Tak ten člověk tam psal, že... Jsem amatér, že se nedokážu ani postavit svět, že hraju svět, který jsem si někdy stáhnul z internetu. To je tam trošku pobavil prostě. Že prostě neumím takhle stavět, že tohle by jsem v životě nikdy nepostavil. Myslím ty stavby, co mám vzadu, někde tamhle tím směrem v hladní bázi. Tak tomu komentujícímu na to jsem ten komentář neodpovídal. Jak to bylo za krkem. Au. A to není přední. Přední je teďka, abych dokončil myšlenku, že prostě tomu komentujícímu jsem neodpovídal ani na komentář. Ale řeknu to přímo takhle do videa, že... Chlapče, podívej se na předchozí díly. Uvidíš, většinu staveb jsem stavil na kameře. Pravda, někteří jsou za kamerou, ale většina z nich je stavěna na kameře. A není to ani zas tak dlouho. A myslím si, že roční historii by si dokázal schlédnout. Ten svět mám něco málo přes rok. Asi rok a měsíc. Asi to bude rok a měsíc. 30. za týden. Jo, tady jsem to ještě nespojil. A teď se to spojí samo. Výborně. Tak jo, máme to. 38 minut natočíno, takže já si odkopu tohleto. To nezapomenu. Do příště. A myslím si, že to budu moc ukončit. Trošku... takový přírodní ten kopec. Žádný dvojitý stěny. Tak jo, výborně. Dneska jsme udělali velký kus práce. Hodně velký kus práce jsme dneska udělali. Já jsem tam mohl dát šerk místo dřeva, ale to je další, tady to dřevo mám.
Taky by byl tak nejlepší. Ty vole, to není v prostředku, já střelím. Ta cesta není v prostředku. Bobok. Počkejte. A chci v prostředku, jo. Jsou aspoň ty ten zbytek v prostředku. Není, všechno to je bobok posunutý, já chci, aby byl... Ty vole. No takže mi bobok posunutý, on to je jedno jako. To už je taková drobnost, to je jenom posunu štěk, prostě o jedno a schody. A štěstí s tím příkopem hejbat nemusím, tě, to by mě jebo. Hejbat s příkopem. Když jsem ho teďka udělal. Toto. Možná jsem mohl zastavit, než jsem začal stavit ten soul. Já jsem nestihl akorát vášnou shift. Takhle, aby bylo hezky vidět, co jsme postavili. Toč nemá, což je škoda. A nic. Tak jo, já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte ohodnotit, dneska jak vidíte, jak jsme udělali velký kus práce, pokročili jsme tady zase malinko s designem, myslím si, že se mi to docela daří tady ten park stavět, když jsme v survivalu a někdo váčil, já jsem za chvilku. Tak jo, jsem teda zpátky, čili já dokončím to rozloučení, to po dvě minuty díl, kdyby tam zavolal tam to jedno. No nic, já se vám pro dnešek loučím, ještě jednou vám děkuji za shlídnutí, doufám, že vám video líbilo, dneska jsme udělali fakt velký kus práce, ty cesty posunu za kamerou, to už je taková maličko. No nic, já se s vámi pro dnešek loučím, ještě jednou vám potřetí dál už děkuji za shlídnutí a zase někdy, ahoj.